jak odemknout váš iPhone, pokud zapomenete kód nebo ztratíte ho, nebudete si ho pamatovat. Čauec, já jsem MDM a vítám vás u mého nového videa. Je možné, že v minulosti se vám to už stalo, anebo třeba v budoucnu teprve stane, tak proto si tady dneska ukážeme ten jednoduchý návod, jak odemknout váš iPhone, pokud zapomenete kód nebo ztratíte ho, nebudete si ho pamatovat. Na začátku ještě musím říct, že tento jednoduchý návod funguje i pokud byste ztratili čtyřmístný kód k přihlášení do času stráveného u obrazovky vašeho iPhoneu. Mám to vyzkoušený, protože nedávno jsem takový problém řešil. Chtěli jsme vlastně vymazat kompletně jeden celý iPhone a k vymazání veškerých informací potřebujete vlastně svůj kód, dejme tomu třeba 6-místnej. Ten jsme zadali, ale jelikož jsme měli nastavený čas strávený u obrazovky, tak to vyžadovalo další kód, který byl 4-místnej a ten jsme nevěděli. Takže tento jednoduchý návod funguje i v případě, že by se vám stalo tohleto nebo něco podobného. Důležitá informace, pokud budete postupovat dle tohoto návodu, tak počítejte s tím, že váš iPhone nebo iPad se totálně smaže. Prostě bude tak, jako byste si ho právě koupili, čistý, prázdnej, žádný fotky, žádný kontakty. Prostě ho uvedete do továrního nastavení. Tím si vlastně vyhnete tomu, že nebudete potřebovat kód, můžete si to znovu nastavit. Pokud jste si váš iPhone pravidelně zálohovali, tak si můžete dát obnovu ze zálohy z iCloudu. Ale to málo kdo dělá. No a tím zároveň upozorňuji, zálohujte. A zase zálohujte. Jak jsem říkal, tak postup je naprosto jednoduchý, budete potřebovat klasický napájací kabel k iPhoneu. Samotný iPhone, tak vidíme, že náš iPhone je zablokovaný, iPhone vypneme, nyní podržíme tlačítko vypnutí a zapnutí iPhoneu a zároveň podržíme tlačítko hlasitost minus a držíme až do té doby, dokud nám nenaskočí připojení k počítači anebo k MacBooku. Tak, hotovo. Další důležitá informace, předtím než se do toho pustíte, tak je potřeba mít aktualizovaný iTunes. Nyní můžete dát buď aktualizovat, anebo přímo obnovit váš iPhone. Dáme obnovit. Dáme instalovat. Teďka zvolíme ukončit aplikaci a znovu instalovat. Jakmile máme hotovou aktualizaci iTunes, můžeme dát obnovit iPhone. Obnovit a aktualizovat. Potvrdíme, souhlasit. V současnou chvíli se nám stahuje software pro náš iPhone a bude uvedený do továrního nastavení. Zde v pravém rohu je malá šipka, která se pootáčí. Když na ní kliknete, tak se vám zobrazí informace, v jakém stavu se nachází aktualizace softwaru a jaký čas zbývá do konce. Tak máme hotovo. Je obnovené tovární nastavení, teďka se můžeme buď znovu přihlásit, anebo můžeme v klidu telefon prodat, protože je kompletně vymazaný. Zde jste viděli jednoduchý návod, co dělat, když si zablokujete váš iPhone nebo iPad, prostě ztratíte přístupové heslo a nepamatujete si ho. Potřebujete k tomu, jak jsem říkal, napájecí kabel, který propojíte mezi telefonem a vaším iMacem nebo MacBookem přes iTunes a váš iPhone uvedete vlastně do továrního nastavení. V případě, že byste tento postup chtěli aplikovat na iPhone 6, tak taky můžete, nebo na vyšší verze iPhone 8, iPhone X nebo XR, akorát je tam trošičku jináčí postup, který si teďka ještě ukážeme. Tak toto je postup pro modelové řady iPhone 6. Zmáčkneme Home button a zasuneme kabel napájení a podržíme, dokud nám nenaskočí vlastně zobrazení počítače. Další postup pro modelové řady iPhone 7, zasuneme napájecí kabel, stiskneme tlačítko vypnutí, zapnutí a hlasitost směrem dolů. A podržíme, dokud nám zase opět nenaskočí zobrazení počítače. No a poslední postup pro vyšší modelové řady, jako je iPhone 8, iPhone X, iPhone XS a XR, zasuneme napájecí kabel, zmáčkneme hlasitost nahoru, dolů, pak podržíme tlačítko zapnutí, vypnutí iPhoneu a současně podržíme tlačítko hlasitost směrem dolů. A čekáme, než se na displeji objeví propojení a počítač. No a přátelé, doufám, že vám tohleto video pomohlo odblokovat váš iPhone anebo iPad. Závěrem bych chtěl říct, zálohujte a zase zálohujte.
Pokud se vám tohleto video líbilo, hoďte mi tam like, jinak video sdílejte s vašimi přáteli. Jo, a nezapomeňte se hodit odběr mého kanálu. Já vám děkuju za vaši pozornost, těším se na vás u mého dalšího videa a mějte se moc fajn.